Ale hodina geografie, jo? Au. Buenos días. A tam jít do kopce. Sem? Asi jo, že jo? Kaktusy. Je ve výšce 4100 metrů asi nad mořem. To je jako tak 5 možná. Dobrou noc. Buenos días z La Pazu v Bolívii. Přátelé, já přeju krásný dobrý ráno. Já mi to ukážu, jo, takhle, startu. Jo, takže přátelé, tohle je La Paz. Tamhle někde, já se to přesně nevím, že ta hranice je, ale jako někde tady takhle. Od tam už se to El Alto. Rozdíl nepoznáte. A dá se tam dostat tou lanovkou a za těma antenama tam na kopci je letiště. Jdu rychle něco polknout a pak se vydáme na tolky po La Paz. Tam restauraci na snídaní, to by paní zvláštní, ale ty jsou jako úplně peckoidní. Tamhle je za oknem demonstrace, taková malinkatá. Blokují dopravu. Radši se do toho nebudu míchat. Slibuju, že to je poslední snídaňový výstup, jenom se chci pochlubit. Samozřejmě, co nemůže chybět tady nebo v Peru, mate de coca. Takže čaj z kokových listů. Prý to pomáhá na altitude sickness. Já teď přemýšlím, že se nemám vrátit pro bundu. Jako mě není zima, tak je to dobrý. Ale za prvé, když se pám okolo na všechny ostatní, tak jsem tady za exota v mikině. Tak tady ten kluk měl jenom svetr, že jo. A druhá je, si vyjedu tamhle nahoru na kopec, což bych jako chtěl. To je 600 výškových metrů, tam bude o 4 stupně míň. Teď se podívejte za mnou dolů. Tady je všechno. Směnárna, obchod. Na metru. Můj názor na situaci. Vidíte na mém obličeji, jo? Plaza de San Francisco. Tam se samozřejmě nesmí fotit ani filmovat. Aby se nerušili věřící. Hele, já musím jako první ze všeho, ale najít bankomat, protože tady si s kreditkou nevystačí. Jako dal jsem všechny města, ale tady si myslím, že budu potřebovat peníze. Jako sem tam berou karty, ale ještě jako peníze beru. Sem tam berou QR platby, který samozřejmě já nemám vyřešený tady pro Bolívii. Jo, já jsem zapomněl, bazilika svatého Františka. Je na to link na Wikipedii. Musím někde přečíst, že to tady, nevím, 1750 postavili. To je to prostě úžasný. Jako úžasný. Mně se tady strašně líbí. Tohle je evidentně Barber Street. Jako doslova a do písmene. To je jak v tom? Kde to bylo? V Chengdu, že jo? Tam je jako ulice a na ní jsou pneuservisy. A je tam jiná ulice a tam prodávají příslušenství. Početní technice, já musím zvolnit, já jsem fakt vysoko. To není dobrý nápad tady chodit chůzí mýho tempa. Právě v těch zelených pytlících, co prodávají, tak to jsou listy koky, to se žvejka. To přesně říkám, jo? Tohle je ulice s optikama. Prostě... Já nevím, proč to tak je, ale ani proč tak je v Číně nebo na jiných místech na světě. Že jako... Jeden prodával brejle a vydělal na tom dost peněz. A ostatní sousedí obkoukali, že to je jako dobrý biznis, tak to udělali hned vedle, nebo... Jinak proto nemám vysvětlení. Tady ty kopce jsou fakt náročnější než jinde. Tamhle nahoře na kopci stojí Eiffelovka. Nějaká. Je jasný, že jsem na správném místě. Průvodce varuje, že si máte dát bacha, aby vás někdo nesledoval, když vybíráte prachy, protože vás oni pak uberou. No, ale to je riziko podnikání za prvé.
Za druhé, já si jako vyberu v přepočtu, nevím, vůbec nevím, 1000 korun. S tím bych tady měl jako vyjít na týden, no. Takže... Mě ho někdo obere, no. Mě ho někdo obere. Ale nějaký peníze jsem vybral. A když jestli vidíte nějaký cenovky různě jako ve videu, jo, tak 5 těch jejich, ne takhle, jeden ten bolivijský má hodnotu 3,50 Kč. Jo, tak krát 3,50 to máte na koruny. Takže pro představu. A já jsem si koupil vodu. Tak teď už vybaven peněz se můžu pustit i do větších akcí. Jako nákupy, suvenýrů. To je super. Takhle nějak jsem si představil Bolívii. A má to své kouzlo. A hlavně, jestli se díváte kolem mě, já jsem tady taky jedinej jako bílej zase. To je jenom prostě... Kde jsou turisti? Proč tak žádní nejsou? Musím přejít silnici, což je tady samozřejmě problém. Jsem živej. Auto mě srazilo jenom trošku. Tady je stanice, jak vidíte lanovky. Já bych potřeboval červenou linku. Tak jsou oslíci. Dobrý, můžu. A tady je hlavní nádraží lanovkový, tamhle, tady to jezdí víc, jo. Takže, a taky si tady musím koupit lístek. Jo, zatím tady vypadá v pohodě. Oni tady píšou Paracon QR, zaplaťte QR kódem s aplikací Yappe. Já jsem to chtěl vyzkoušet. Problém je, jako stáhnout. Problém je, že potřebujete bolivijský telefonní číslo, abyste se mohli zaregistrovat. Takže já třeba červenou kabinku, to tamhle vzadu. Tohle je oranžová. Koupil jsem si lítačku. Teda, nebo šalím kartu, podle toho, z které části republiky se na to díváte. Musím to dělat tak, abych jel sám, abych mohl žvanit. A vypadá to, že v tom nebude problém. Takže přátelé, jedu místním autobusem. Tady to jezdí jak metro, že jo? Tady je spousta těch linek, myslím 7 nebo něco takového. A že jo, tak v takových podmínkách prostě to je způsob, jak se přepravovat. Tamhle nahoru jdeme. Tamhle je drobeček zasněžený. No, jsou to vysoké hory. Hele, já budu mít tak čas asi 5 minut, tak já budu žvanit, jo, zatímco vy se tady můžete, tady bude hezčí, ne? Zatímco vy se tady můžete kochat okolím za mnou, takže kde začít? Začnu asi nadmořskou výškou, jo? Já o tom furt mluvím. Pokud s tím máte zkušenosti, tak existuje něco, co se jmenuje Altitude Sickness, což je nemoc z vysoké nadmořské výšky. Můžete vás to potkat hlavně citlivější lidí od 2,5 tisíce metrů nad mořem vejš. Dá se na to aklimatizovat, většina lidí je schopná se na to aklimatizovat, ale vyžaduje to čas. Dá se to nějak zrychlit. Co se vlastně děje v těle je, že tělo vyrobí víc červených krvinek, aby doručili víc kyslíku do mozku a do těla, protože je řečí vzduch. No a obecně platí pravidlo v těch vysokých výškách, kde už jako rozhodně jsme ve 4000 a vejš, tak se nedoporučuje spát o víc než 300 metrů za den, jo? Vejš, výškových, aby se tělo stihlo přivykat. Nemáte dělat žádný pohyb, žádný sport, určitě byste neměli pít alkohol a takové věci, protože to samozřejmě zhoršuje jako dehydrataci. Máte hodně pít vodu a pokud jako člověk má problém s tou výškou, jako jediné řešení je jet dolů, jo? Jako to se nespraví žádným lékem nebo něčím, jo? Prostě dolů. No, každopádně nepodceňujte tu výšku, jo? Je to jako nebezpečný. A když vám raději jako ten první den nic nedělat, proto taky dneska jako
Jo, jasně, nešel jsem tady kousek, ještě asi budu chodit, ale jako mým cílem dneska je jako v klidu zkoumat to město jen tak jako pohledem z lanovky nebo z autobusu, někde si dát nějaký jídlo a tak, nedělat nic jako divokýho. Ale tamhle je stanice ty lanovky, ale tamhle pokračuje takhle nahoru šikmo. A já přesně nevím, kam tam jede, ale podle mě jede tamhle. Zase budu na prst, tamhle do těch, tady ten přesloup, tam do těch míst. Tam se dobře dívám, no, mohlo by to tak být. Tamhle jsou další bílé špičky, oni nebudou vidět proti tomu šedému pozadí asi moc hezky, ale jsou tam. No a tam právě v podstatě by se dalo dojít pěšky na letiště, jo? Tamhle nahoře. To je prostě jako úchvatný výhled, to prostě. To je pecka, ty barevný pomalovaný domečky tady. Tady je to hezky vidět, tak já jsem na tom, co se jmenuje 16. července. El Alto. Asi by se slušelo dodat, že ty zasněžené vrcholky, co tady vidíme, to jsou 6000, jo. To jsou fakt velký kopce. Jinak taky se stojí asi říct, že tady to místo je nejvýš, kam se tu lanovkou dostanete, jo? Těch 4095. Do toho El Alta. Odsud už by to nemělo být nikde výš, co se týká morské výšky. Jako, ono se, když se podíváte na ten plánek, že uvidím, tak vám to ukážu, ono se dá udělat jako okruh. Co se tady děje? Tady dává něco zadarmo? Že já bych chtěl lineá plato. 4100? No, dobrý. Co je 4100 v Evropě? No nevím, co je 4095 metrů nad mořem. Metrhorn, ta lanovka končí 3800. A z hlavy teď nevím rychle nějakou, která jede vejš. Tak, straná linka. Šedá. Suzuju z názvu, že ta jede rovně. Že to je jako její pointa. Že jako, a ono to taky vypadá. Otočím kameru, že nejede nahoru a dolů. Z kopce příliš mnoho. Že jede tady po té náhorní plošině tohle Alta. Se jako prostě hned jako nepokouká ty pohledy, jo? To jsem schopný pravděpodobně tady jezdit jako 2 dny v lanovce. A vůbec jako nebudu váhat nad tím zbytečně. Jo, to je ta možná linka, ta už tamhle se jako jde dolů trošku, tohleto auto a já nevím, jestli tady někde zahlídneme, ale přímo tamhle mělo být někde terminál letiště, jo? Tamhle tím směrem, za těma barákama. Jsou ty slavné trhy, co každý youtuber musí povinně navštívit. Já budu první, kdo se to vykašle, protože nechci chodit po trhu, nemám na to vůbec chuť. Zase jsou trošku dolů, ty 4 kiláky jsou takový jako mimo nich. No a samozřejmě ani tady nemůže chybět, i když malá socha Krista zhlížícího na město. No a když jste to nevěděli, jo, tak tadyhle je to mám, tady bydlí Batman. Tak, tady budu přestupovat na žlutou. Tamhle ta Eiffelovka, že jo, jak jsem říkal. Což je nějaká televizní anténa, že jo, nevím, jestli tam dá jít. Ale myslím, že tady jako, nevím, proč bych šel, jako, jo, jako proč. Tady jste rozhledně všude. Oni tady mají Buenos Aires místní název, protože to na těch autobusech. No, není Buenos Aires v Argentině. Tak, už jsem si trošku dolů. V první části kabinky se mnou nikdo jel, tak jsem nechtěl žvanit. Tady je zákaz i telefonování vevnitř, aby to asi lík neotravovalo. Takže moje žvanění v češtině by to určitě jako nevylepšilo. La Paz, samozřejmě v 21. století nebláze proslulý kokainovou turistikou. Dokonce tady otevřeli první kokainový bar na světě, který se jmenoval Route 3636. Nevím, jestli ještě existuje, já jsem to nekoubil. A což samozřejmě sebou nese kriminalitu a všechno to okolo.
teď už by to mělo být lepší, ale přiznám se, že nevím, jestli bych tady chodil po ulicích jako v noci sám, pěšky. Ilustruje to ten můj příjezd do hotelu, že jo, hotel byl zamčený na mříž. Když Uberu ve Španělštině musel se telefonovat dovnitř, jak to otevřeli. A říkal, seď v autě, dokud neotevřou, pak bych dovnitř, jo. No a jinak, geograficky, že jo, La Paz, protože se nachází vysoko, tak se nachází na jižní polokouli, 16,5 stupně na jih od rovníku. Takže co je 16,5 stupně od rovníku jinde? Na sever by to bylo Honolulu na Havaji, bylo by to Dakar v Senegalu, a kdo jste byli na dovolené, tak Kap Verdi. Bangkok je okolo toho taky. No ne, 14,5 je maličko. Ale to je všechno na severní polokouli, jo? Nemám žádné město na jižní polokouli, který by tomu odpovídalo, který byste měli představu. Takže jako kdybychom nebyli tak vysoko, jak jsme, tak by tady samozřejmě bylo tropický podnebí, že jo? Tohle by měla být pro změnu nejníž položená stanice. Tam vidím v tom záběru, se mnou tam měla paní, ona přistoupila na zastávce, jak jsem tam nechtěl zbytečně žvanit. Tyjo, tamhle jsou ovce, ale jako 1000 ovcí, vidíte to? Hustý. A to zelené trávě tam. Myslím si, že to je nejníž, kam se dostanu dnešního dne, neplánuju pokračovat tamhle dál. Jste tam viděli proti tu vodu, že jo, ona je tady zakopaná, ale jinak celý to údolí úplně historicky jako vyhloubila řeka. Tak, teď pro změnu modrá linka. Ale když tady jezdíte lanovkama, jo, co jsem to chtěl říct, je cena. Koupil jsem si tu kartičku, že jo, za to platí nějaká záloha. Ale prostě jeden lístek za jedno svezení stojí 3. To znamená 10 korun. Jako 10 českých korun. Takže můžete jezdit do zblbnutí tady a nestojí to žádný peníze. Autobus z centra do Alta nahoru stojí 5, tohle stojí 3, je to schválně, jo. Oni řekli, že to aby lidi dostali do lanovek z autobusu, tak řekli, že to musí být levnější než autobus a od té doby to stojí 3. Jasně musí dotovat a tak dále, ale ta cena je prostě jako... Já tady jsem ujel v lanovkách prostě 20 km zatím, jo, a stalo mě to, nevím, 30 korun. Ale ještě k té bezpečnosti, jo. Já bych strašně nerad, aby si někdo vyložil moje video jako hej, La Paz je nebezpečný, nebo naopak, aby si ho vyložil La Paz je úplně OK a můžete tam chodit stejně jako po náměstí Svobody v Brně, že jo. Hele, no, vnímání bezpečnosti nebo rizik je stroze naprosto individuální záležitost, každý to máme jinak. Záleží na tom, jako, kde jste, s kým jste a podle toho k tomu musíte přistupovat. Takže moje komentáře v tomto ohledu neberte vůbec jako směrodatně, jo? Každý to má jinak. Já říkám, že se tady bych se možná bál chodit v noci, nevím. Když spím v noci, dám vám vědět. Takže to, co je pro mě v pohodě, pro jiného nemusí být. A tak stejně jako riziko, nevím, jízdy na bicyklu po La Paz mně přijde jako extrémně vysoký, protože tady vás musí srazit auto okamžitě. A pro někoho to může být mnohem bezpečnější než jízda v lanovce. Vypadá na nějakou tržnici. Má se dokonce kolotoče. No a já myslím, že tady budu vystupovat a tady se budeme podívat zase stačilo lanovek. Mám centru lanovkovaný na chvilku. Ještě asi nějakou lanovkou pojedu tady během těch pár dní, ale beru to jako dopravní prostředek. Tak se budu podívat někam nějaký náměstí třeba, nebo památky. Tady to město to vypadá úplně jinak, no. Má to prostě svoje části jako všude. No já to neřekl, tak to zkusím říct tady v tom chaosu, snad budu slyšet. Aglomerace La Pazu má 2,2 milionu obyvatel. Je to La Paz, El Alto, ještě asi další 3 města k tomu nalepený. Jak jste jako mohli vidět, tak žádný rozdíl nepoznáte, krom toho, že každý má jiného starostu asi, že? Bolívar.
Libertador. Já jsem přemýšlel, k čemu mám tady to město přirovnat z toho, co jsem jako už viděl, jo. A tady ta část třeba úplně ne, ale ta z začátku, že než jsem došel do té první lanovky, tam mi to přišlo jako Kúsko na steroidech, větší Kúsko nafouknutý, víc lidí, ale bez turistů. Kúsko už je turistama úplně, jo, tam je jako všechno udělané jenom pro turisty. Tady ne. Centrální banka tady píšu. Dodám, doufám, že se nerozjede. Slyším, nebo slyšel jsem nějaký skandování zase. Se něčeho nenamočil. Jdu radši stranou. Tak jo, propracoval jsem se semka. Plaza Murillo. Dřív se to jmenovalo Plaza Mayor. To je centrální náměstí La Paz. Není to nějak veliký, ale evidentně to na demonstraci stačí. Ještě pořád nevím, co to je za vlajku, takže se nechám rád poučit, jestli to je La Pazu. Bolí mě to není, La Pazu. Tohle je prezidentský palác, jo. A tam to evidentně patří k tomu, to je jako zadní trakt téhož. Tohle je kongres jejich, parlament. Zase, historická budova a i ta obluda zatím, to je součást, jo. Já teď, nevím, jak to ještě dám s jídlem přesně, ale mně dochází baterky v telefonu a bez toho já se neobejdu, protože mapa a tak. Asi se ta demonstrace nelíbí. Jako vypadají ostře, kluci a holky. Tady už jsem je našel, tady jsou všichni turisti v La Paz. Krátký rukáv, kraťasy, podle toho to poznáte. A blondětý vlasy. Tak co, vytlačíte je, nebo jaký bude postup? Já myslím, že už je přečíslili, ne? Už tady víc policajtů dohromady než demonstrantů. A je to. A je uklízeno. Tady ulici vedle prezidentského paláce už jsem na pěší zóně pro turisty. Ale no, turistský, já si to dělám srandu, že jo, jako určitě tady jsou, je tady určitě spousta turistů z Jižní Ameriky, který já nějak nerozpoznám očima. Ono, dostat se do La Pazu totiž není úplně triviální. I když se řekne mezinárodní letiště, nejvyšší na světě, a to je pravda, tak odsud se dá dostat do Cusca, do Bogoty a do Limy. A tím končí výčet mezinárodních destinací. A to ne všechno lítá úplně často. Já třeba odsud potom poletím taky složitějc malinko, uvidíte. Věc se má tak, že prostě asi, nevím, jestli mi naplnili poptávku, ale zároveň asi sem není úplně tak triviální lítat kvůli té mořské výšce a tak dále. Takže výsledkem toho je, že je tady jiný letiště, asi hodinu letu odsud, hodinu a půl, Santa Cruz de la Sierra, a tam lítají všechny mezinárodní lety. Jako tam už lítá Miami a Madrid a všechny tady ty místa, kde jste čekali, že budou ty komunity. Ono možná i to je jako daň za to, že tady nejsou turistky, že jo, protože prostě musíte si koupit hromady letenek, stojí to hromadu peněz a je to komplikovaný. A taky ta nadmořská výška, no. Ačkoliv to je teda podle mě spíš lákadlo, než problém. Una hamburguesa con queso y patatas fritas. Přátelé, v Bolívii není McDonald's. Já si to vygrát. Ale prostě není tady. Jako, abyste to věděli, jako není tady. No, já jsem si dal, takže když není tady McDonald's, že jo, jsem si musel dát náhražku. Třeba to bude lepší. Oběd vyřešený. Já tamhle bydlím, jo, tamhle v tom. Já si tam si hodím tu mikinu, to tady, já potřebuji ještě si nakoupit nějaký věci na zítra. Protestovali ráno, tady protestují ještě teď, ještě to je přestalo bavit.
Co je tady to za office, že tady protestujou? Radnice nebo? Es algo que no tiene derecho a la justicia. Por eso nosotros vamos a seguir reclamando. Hustý, tam mají namalovaných 5 hvězdiček. Pětihvězdičkový, jak pětihvězdičkový hotel La Paz. Rozdíl mezi poledne a odpoledne vypadá přesně takhle. Tatáž ulice. Koukněte na ty značky. Tak inovovat šatník asi. Každopádně, tady je úplně promarněná příležitost pro podnikatele. Tady mají úplně všechno a nemají tady ani jeden magnet. Tady, kdyby prodávali předražený magnety, tak je všechny prodej. Turistům, jako jsem já. Tady prodávají úplně všechno na světě, jenom to, co potřebuju, tady nemají. Já jsem zvolil špatnou ulici. Tahle je zase do kopce. Jako 2 bloky jsem ušel, nebo 3 do kopce. Pak jsem to 5 minut rozdechal, ne, já si sám. Ale normálně našel jsem outdoorový obchod. Koupil jsem si ručník. Jako malej. Takže to má řešení. Mají tady opravdu všechno. Ale teda stále jak v Evropě, jo. Jako. A jak je to funkční, že jo, malá věc. Jsem pro změnu v ulici s barvama. Jako. A malířskýma potřebama. Já bych potřeboval mapu ulic, kde bude napsaný, v které ulici jsou věci, co já potřebuju. Teď třeba hledám DMko, úplně obyčejný, obyčejnou drogerii. Já to začínám závat jako celkem praktický. Tady zase ulice, která je pro turisty. Jo, tady si seženete agenturu, která vám nevím, co udělá, na co pomyslíte. Pronajme vám bicykl třeba. No, dobře, ale to pořád neřeší můj problém. Kde je sakra ulice s drogeriema? OK, ale tohle už je vyloženě turistická pást, jako. Kde máte magnety? Já nutně potřebuji magnet. Aspoň jeden. Hele. Bolívia, dobrý. Kolik myslíte, že přijede lidí do La Paz, aby si koupilo českou vlajku? Nebo rakouskou? Ale na druhou stranu pravdou je, že člověk nemůže říct, že něco nemají. Prostě mají všechno. Třeba tady si je koupit Davis Cup. Jako originální. No, tamhle vzadu zase dávají něco zadarmo. Tam stojí DAF. Je to nějaký vystoupení nebo návštěva ze Zlína? Ale já jsem jako asi našel, co jsem hledal. Sice jsem našel jako obchod, co jsem hledal, ale našel jsem to ve stánku, takže já mám problémy vyřešený. Kolik je 5? No já vím, že je strašně brzo, ale já v 5 ráno vstávám, takže já si zkusím sehnat nějaký něco. Nějaký lehký jídlo, jako sopa nebo tak. A půjdu zřejmě to zabalit dneska. Protože ten zítřek bude jako určitě náročný. Zítra už se nemusím aklimatizovat. Zítra už můžu jako se ostře hýbat. Otázka, co to mi podání bude znamenat. Takže krásný dobrý ráno. Jdeme na to. Takže ještě jednou krásný dobrý ráno. Krásný dobrých 5:30 ráno. Brutální čas. Co nás dneska čeká? Pokusím se o sportovní výkon, drobnej, takhle dolů z kopce na kole. A vy, co tady znáte, tak už jako zcela jistě víte, že mě dneska čeká cesta silnicí smrti, neboli Death Road. Je to downhill, dlouhý asi 64 km. Samozřejmě to není něco, co tady úplně zvládnu organizovat sám, takže jsem si zaplatil jednu z těch desítek agentur, co jste včera viděli. Tím mě tady vyzvednou, odvezou, vybaví, půjčí mě kolo. Pojedu určitě ve skupině jako lidí, neplatil jsem si žádnou private tour, takže
se budu stydět mluvit do kamery a vůbec nevím, jak to budu komentovat a tak. Takže to vás čeká, nějaký záběry z toho budou. Uvidíme, jak to bude probíhat. Já vůbec jako nemám představu, ale vím, že se sem mám vrátit za nějakých 16 hodin, že to je prostě úplně jako full day. Takže snad to bude dobrý. Začíná se ve výšce asi 3700 metrů nad mořem. Přáli mě, že si fakt jako mám vzít zimní věci, že bude kosa a je tam 7 stupňů venku tady. A budu končit v džungli, že jo? Jako o 2,5 tisíce metrů níž. Údajně v tom cíli je nějaký hotel s bazénem, kde se můžeme osvěžit, když budeme chtít. Hlavně si nebudu moc dát sprchu. Takže tohle z toho uvidíte v následujících minutách. Jdeme na to. At the door of the Amazon. And we're gonna have 2 payments of 25 bolivianos as well. We're gonna help you in each section. 50 bolivianos in total for the entrance fees, right? Yes? Hello for the camera. Let's wait for Oliver and let's get to the real adventure. That is one of the best adventure tours we have in Bolivia for sure, and top 10 in South America. Vypadá jako hra, z čeho si, co? Jo, je to jaká nádrž, pitná voda pro La Paz. A my pořád šplháme nahoru. Jsme nějakých 4400. No, jsme nějaký, kde to je? Tady vidět? 4560. Myslím si, že za moment překonám svůj osobní rekord, což je 4655 z Pamir Highway v Tadžikistánu. Byl jsem mračí za tím kopcem, no, tam míříme. Once we finish with this section, guys, with the asphalt section, we're gonna find a tunnel at the end of this first section, in the asphalt section. And... Tak jo, už jsem vybavený, jdu na to, držte mě palce. 65 kiláků tam, nejdřív asfalt, pak dirt road. Tak jo, já nevím, jestli budu slyšet, ale jediná oprava je, nezačínáme 3800, ale 4400. Jsem zadýchaný, no z toho jsem nasedl. I mraky pod náma, to je hustý. Pecka, fakt. A když se bleskem ochladilo o 10 stupňů, úplně jako instantně. Se to sluníčko snaží prodrat přes ten mrak, jestli to v tom záběru bude vidět. How was the first section, guys? So cool. Good? So cool. Nice, guys. Yeah. Well done. Hey. First section. Tak jo. Hele. To je ono. Taky mráčky, ale to je v pohodě, my z nich si jdem dolů, tak jsme 3100 asi. Začali jsme 4400 a cíl je, úplně ruce, cíl je 1100. Nechám to asi na tom baťohu, já mám ještě držák na ruku, ale
Ale to byste koukali na mě, lepší bude koukat okolo. Right down to the bottom of the road, the end of this road, of the real dead road, is gonna be 32 kilometers. Okay, like 2 hours and a half, maybe 3 hours riding the bike now in the city. And guys, as you can notice, as you can see now, the road is gonna be all the time like this. Okay? No more asphalt sections, guys. From 1935 until 2007 was the principal connection between La Paz and between Yungas Valley. All this valley is called the Yungas Valley, guys. And this road was the main connection. So all the traffic that we can see in the first section also was in this road, guys. In this road, big truck, buses, minibuses, everything in this road was crazy, guys. For the reason we had a lot of accidents from 1935 until 2007. So in average, the people say that 200 people died per year in this road. In average, per year. OK, tak tohle je jako hustý. How to get more wet? Like, you good? Yeah, good. Tak si představte, do roku 2007 tudy jezdí normálně jako dvoupatrový autobusy. Nemluvím vůbec o nákladácích. Což není tak strašně dávno, jo. Jo, to je pecka. Šestý kilometr tady píšou, ale nevím odkaď. Perhaps. We do a couple more meters just for a picture. OK. Takže jo, tudy, tam. Už být horko. Už jako na Mikinu. Ale taky jsem durch, že jo, protože to nemá blatníky, tady ta věc. To je dirt bike. So was it one way at some point, or was it always all the time? That's why we changed the traffic rule to the left side, to drive into the left side, to having a good perspective of what's coming up. Plus, our crazy Bolivian drivers never changed that, so you can imagine how it goes. Like, chicos, one by one, please. I go for it. Great. Right now, please. Okay. Right. See it. Good job. Thank you. Very well. Ty jo. To je jako makačka na ruce. Není to jen tak. Krása. Tak to závidím všem, co se na to dívají s tou stabilizací obrazu. Chtěl být taky tak stabilní zrovna teď.
One more? Panoramic. Panoramic. The panoramic, yes. We shouldn't move. Don't move, don't move. Tak, díky situaci tam měl jeden člověk problém s kolem, tak jsem tam s ním počkal chvilku a už ho dojel ten instruktor, takže už jsem tam nemusel čekat, tak jsem tady úplně alone. Jedu si svým tempem sám, nemusím takto hnát. Já bych jako jel rychleji, a co se snažím je být co nejméně mokrý, protože samozřejmě já tady nemám náhradní hadry, že jo. A jsem celý od bahna. Takže jako tady, myslím tady na kopci, že jo, já mám hotelu. Tak jako oni asi do toho auta vezmou i od bláta, že jo, ale třeba mikinu jinou nemám, tohle je jediná, takže to budu muset dát vyprat v hotelu. A nebo budu jezdit zabahněné, to mně přijde cool, ne? Mohl vlízt do letadla třeba. Hej, super, jsem z těch výhledů úplně nadšenej, jako to, a ještě to nemůže být vlastně ani lepší, jo. Vodopády. Už jsem si jel 2000 výškových metrů, to není úplně málo, jo? Už to je jako 2400 asi nějakých. No a cíl je v 1100, takže dneska budu mít 3300 metrů downhill na kole, výškových metrů. Já se jako zbytečně nechci spát k tomu kraji, jo, protože to se mnou neutrhlo, nebo něco. Já nemusím málo mluvit, protože mě lítá voda od toho předního skla do huby. Předního kola do huby. Fuj. Co to je? Tady to je nějaký dům něčí nebo co? Prohybu do vnitra. Fakt? Kasa. Pas. Co si? Tady začínají být vidět kolem cesty, hej, na komáru. Okay, you are flat tired. Yes, I'm flat tired. I don't know if it's possible to fix that. Do you want me to wait with you? I'm fine. No, don't worry, I'm fine, thank you. Okay. Yeah. No vidíte to? To je prostě hned takhle. Jako, pravdě, vzhledem k tomu, kolik za to chtějí peněz, jo, tak by měli být ty kola jako v lepším technickém stavu. Ale za flat tire není technický stav, za to nikdo nemůže. Jo, to je bez diskuze. Jako, já jsem tady čekal kde co, ale já jsem fakt nečekal domy. A ještě jako hezký domy, jasně, jak nemají fasádu, a to je tady jako norma. Auto Sacramento. Paráda de ciclistas. Baños. Nevím, jestli to bude vidět, tamhle vlevo je ta cesta zase dál. Welcome Death Road Bolivia. To je vodopády, hustý. Ale já se omlouvám, já vidím, že mám na čočce, nebo měl jsem, tak jsem utřel bláto, jo, ale s tím nic neudělám, to tak jako je. Takže Death Road Bolivia. Jo! Mám ček, tohle byl můj jako, jsem se to chtěl dlouho, moc let, než se to povedlo. Tak jdem dál. Tyjo, to je jeden vodopád vedle druhýho. To bylo mnohem lepší, než jsem čekal. To kolo tam župlo jako z půlky. Tamhle jo, autobus, 18 lidí. 1998.
maso. Tak jestli doteď na mě bylo něco suchého, tak už rozhodně není. Klouže to kamení jako prase teda jako. A tady v té střední části nebo ničí, tyhle, teď mám mokrý ksicht. Jste rádi, že mě nevidíte. Takhle krásný pole do té džungle tamhle. Takže přátelé, pokud jdu pomalu, tak budu slyšet a můžu vám říct, že se jako postupným pomalým tempem přesouváme do amazonského deštního pralesa. No, jako mě v zásadě ani nevadí, že jsem celkem mokrý, protože tady je 30 stupňů, jo? Tady je jako vedro, tady mě není zima. A to jsem pořád ještě jako 2000 metrů nad mořem v horách, že jo? Viewer Solario, co to sakra je? Don't die today? Yes, don't die. Are these tires from car? I'm not sure. Maybe I was. Like how? Like Maybe, yeah, maybe. No faults. no faults. You? No. So all good? Máme vesnice v kopcích. Tady voní oheň. Kde topí ohněm, nebo co pálí. Ale samozřejmě nebylo v plánu, ale už to tady stojí, ne? I'm not going to ask this question, I don't want to answer. Jo. Dobrý, ne? To je však Norsko. Muy bien. Okay. Gracias. Okay. Já nevím, ne? Dobrý. Jako, jo, jasně, ta norská byla asi další. Asi určitě byla další, ale sranda. Odsud, který potom rezí v mlaně, tamhle do té boudy. Ale nad amazonskou džunglí. Jsem se tam gridoval do trička, kolik tamhle hřmí, ale tamhle hezky, tak snad to bude v pohodě. Takže takhle. Nebo takhle. Yeah. I was going so fast and like, yeah, man. Congrats. Hey. Congratulations. Hey. You fell over? No, I just like. Tak jo. Konec výletu. Teď jediný problém je dostat se zpátky do pauzu. Ale dobrý to bylo, mě to bavilo. Bavilo mě jezdit na kole, bavilo mě ta cesta, bavilo mě to celý. Co mě bavilo míň,
a to sále není to nic špatného. Ale vidíte auto, který mě poveze zpátky do La Pazu. Je už to pionýrský tábor, že jo? Povinná zastávka na oběd, povinná zastávka na to, strávíte u toho prostě hromady času, já jsem normálně mnohem rychlejší, abych chtěl vidět víc věcí. Nevím, zvažuju, co udělám zítra a asi si trošku připlatím a vezmu si private tour, abych mohl ten čas řídit sám a aby to vyvolalo mýmu tempu. Každopádně dead road, jo, v Bolívii. Jestli máte cestu okolo, dejte si to, stojí to za to. Fakt super, nemůžu říct půl písmenka. Bavil jsem se. Bavilo mě to celý. Škoda, že teprve jaro, jo. Tady na tom stromě, jestli je to vidět, tak to jsou manga všechno. Aquí ves casi no tengo manguera. Máme výhled do La Paz. Dozadu. Ale tak je samozřejmě čas na update situace, ne? Asi. Tak nejdřív asi, ale já jsem si to strašně užíval, tu jízdu na tom kole dolů a vůbec to bylo jako super, bylo to fyzicky náročný. Moc se mě to nechtělo komentovat i ve chvíli, kdy jsem jako mohl, protože prostě jsem se nechtěl připravit ten zážitek, takže to máte trošku jako s mým komentářem, ale já myslím, že to nevadí taky občas. Díle předtím jsem pořád jenom mluvil, tak to bylo jiné. Nějaký poruchy cestou byly vychláp pneumatika, upadl šlapátko. Nevím, jestli to svědčí o tom, jak udržují ty kola, zrovna tady ta agentura, pravděpodobně, ale hlavně tam mně se nestalo nic osobně, takže já jsem v pohodě. Asi to patří k tomu zážitku. A mimochodem ta cesta je v tak strašném stavu, že tam jako asi v podstatě neexistuje jako nic, co by to vydrželo bez nějakých jako ztrát, když se sebelepší údržbou. No, cestou zpátky se polámalo auto, kterým jsme jeli, asi 75 km odsud. Praskla palivová hadička nebo něco takového. Což chlapci nevyřešili evropský tím, že by zavolali o pomoc, ale vyřešili to polibijský tím, že si lehli pod auto a hodinu to tam se snažili vyřešit. Nakonec to vyřešili tak, že rozstříhali prázdnou pneumatiku náhradní duši z bicyklu a uvolnili tu hadičku do báječky. Takže benzín z toho sice furt celou cestu tekl, ale pomalejc. A když jsme z těch 75 km překonali 65 asi, dostali jsme se na předměstí La Paz, kde se teď zrovna nacházím, nebo teď už jsem v La Paz přímo. A tam to definitivně jako ta pneumatika vzdala a rozpustila se pod tím benzínem a byl konec. No, takže oni začali organizovat nějaký jako hej, tady taxíkem vás někam něco, protože jako samozřejmě v dílu bylo, že nás vrátí zpátky do hotelu. Mně nevadí se projít, projedu se ještě lanovkou, není to už odsud tak daleko, jo. Já i s cestou pěšky a s lanovkou jsem za 45 minut v hotelu, takže úplná pohoda. A hlavně se tady projdu po místech, kam nikdy žádný turista jako nejde normálně, jo. Takže mám autentický zážitek. Víte, tam leží měl zbyt kabinky lanovky, takže jo, má pohoda. Mě doveze prostě tak jak do hotelu. No ještě k těm výškám, jo. Já jsem měl to ráno trošku blbě, jo, protože ty instrukce, které jsem měl od té agentury, byly jiný, než byla realita.
Ale vezmu to po pořadě asi od Zohra dolů, jo? Takže projížděl jsem místem, který bylo 4650 metrů nad mořem. Čím jsem překonal svůj dosavadní rekord nadmořské výšce o necelých 100. Zastavili jsme ve 4400 a nějaký drobný. Odtam jsme už jeli na kole, což bylo výš, než jsem četl jako původní průvod v těch informacích. Bylo to dobře, ale jako přiznám se, že tam v těch 4,5 km, když jsem jako se zkoušel jenom rozšlapat a oblíct, tak jsem jako byl hodně zarychaný. No a prvních 20 kiláků se jelo po asfaltě, po silnici jenom mezi autama, ale OK. Byl pěkný sjezd downhill. A potom jsme jeli normálně tu dirt road. Všechno super. Fakt doporučuji strašně. A jo, jako jasně jsem vždycky unavený, ono to je 65 km. No a skončili jsme v 1100. A od tam jsme zase vyjeli autem zpátky nahoru přes těch 4650 a teď jsem tady v La Pazu. I ta výška má vliv na to, jak člověk jako tu fyzičku dává, jo? Jako velmi významný, i když jdete dolů. Takže už se těším do postele, fakt. Teď lanovka. Línia Narancha. Ještě jediný, co jde dál, a to je proč nepůjdu hned spát, je, jsem se taky jako prase, se od bláta až jako po hlavu a to nebylo o zádech té mikiny. Jak je od pneumatiky oházená. Oni nám dali oblečení, tady jsme mohli volně mít, já jsem tam na začátku měl, když jsme byli v těch 4,5 km a byla zima ráno, bylo 0, že? Ale rychle, jako v tom začalo být velký vedro a já jsem jako se rozhodl dobrovolně, že to na sebe mít nebudu a že budu špinavý a mokrý, takže to bylo jako moje rozhodnutí a já to teď musím nějak vyprat, protože to je, já v tom zítra potřebuji fungovat, takže to dneska musím vymyslet ještě. No a zapadá sluníčko, takže si vlastně pravděpodobně budu docházet za tmy. Tak si můžeme vyzkoušet, jaký to je pod mě v La Paz. Ne, tam se to bude, já si sám. A druhý problém je, že mi zbývají přesně 3% v baterce v mobilu. A v ní je mapa, v tom telefonu je mapa. A podle té já musím do toho dojít, jo. Ale jak já to když tak dám nějak jako odvouká, to tam trefím, víc jak jsem tam bloudil včera, to nemůže být tak komplikovaný. Ale tamhle zase vidět ta Eiffelovka jich. Jo, tohle je fakt uchvatný město, já jsem úplně jako tím landscape, tím prostorem v těch kopcích, jako kde je. Já tam taky ten prezidentský palác, takže já vím, že mám hotel kousek vedle, takže tam dojdu nějakým způsobem, i kdyby mě došly baterky. To je prostě jako, to není nikde jinde na světě, tohle je jako extrémně dobrý. To je fakt jak autobus, teď jsme tady v zastávce, teď se zavřou dveře a zase pojedeme dál a na další já vystupuju. Orientaci držím podle budov. Tyjo, teď je krásně vidět, zasněžený a máme mazlík. Tyjo, takový poklad tady jsem našel. No vidíte to? Ještě, že nezdím taxíkama tak moc zbytečně, že občas taky se pohnu z místa. To je jako fakt moc pěkný. Jako je to evidentně zrekonstruovaný jako součást toho muzea tady, že jo, ale jako... Pěkný. Nakonec, je to přesně jedna krátká ulice. Člověk tady, ale jako super, ne, mě se to líbí. Báli byste se tady? Asi ne, co? Tady asi není čau. Jasně, tak jsem v centru, kde jsou turisti, ale... No ale můžete si je koupit se sluchátkama. Nicméně z toho já nic nepotřebuji, já potřebuji úplně obchod. I večer je to cool. A to nemám zdaleka jako výborný výhled, to jsem prostě našel náhodně místo. Na mě úplně nezvyklé, jsem si nakonec dal jedno pivo. Dostal jsem ho ve velikosti americké, 628 ml. Ale myslím si, že po dnešku si jedno pivo dát můžu.
to místní bolívijské pivo u Juny. Lahváč samozřejmě. Na zdraví.